Ahoj, dneska tady máme pro vás další video, ve kterém si ukážeme sdílený kola Nextbike a to, jestli je místní lidé znají a jestli taky využívají. Nextbike má v Mladé Boleslavi okolo 200 mechanických kol, 30 elektrokol a přes 120 stanic. Pojďte se s námi podívat, jestli obyvatelé Mladé Boleslavy Nextbikey znají a jestli je využívají. Znáte sdílená kola Nextbike a používáte je? No ano, znám, používali jsme je, ale teď už jako dlouho ne. A jaký je důvod, že už je nepoužíváte? Tak jako nepotřebujeme to už, jako jezdili jsme do Kosmonos takhle, teď už tam nejezdíme a po Boleslavi si dojdeme pešky. Tak znáte tedy ty sdílená kola, která tady v Boleslavi jsou? No tak ty kola vydávám, no. A využíváte je? Ne, Přemýšlel jste o jejich případném využití někdy? to jsem nepřemýšlel. Pokud byste taky chtěli jezdit na sdílených kolech Nextbike, tak pro vás máme slevový kód jedu100, kde se ukrývá 100 korun na jízdy na Nextbicích. Tato nabídka je pouze pro nově registrované uživatele. Tak šťastné kilometry. Znáte ty sdílená kola a používáte je? Znám, ale nepoužívám. A uvažoval jste o tom, že byste je začala používat někdy? No, uvažovala jenom, že já měla úraz. Zlomila 2 ruce a zrovna tady a od té doby nejezdím. To je 2013, no. Tak chodím pěšky. Tak znáte tady ty sdílená kola, která tady jsou? Takhle znám, jezdí Škodováci. Škodovka. A jezdíte na nich i vy osobně, nebo ne? Ne, já nejezdím. Já mám svoje kolo. Uvažoval jste už někdy nad tím, že byste sdílená kola využila, nebo ještě ne? No, využil, abych si tam košíček a mám malýho pejska, tak do Kosmonos jezdívám s tím. Veď? Tak pro dnešek je to od nás všechno. Děkujeme, že jste se podívali a budeme rádi, když nám do komentářů napíšete, jaké video chcete příště.